Jedna a jeden. Pusto. Tak ho pust. On ale nemá brýle, on to vidí. Tak. Ruce mu chytě, ruce nebudem bránit. On to chce. Ty to chceš, vy? Ale ten krk mu vyhol, podívej, jak má chlupatej. Ondro, ty to chceš. Dobře, ale Ondro. Ty už nechceš, To nedáš tím do strojkem. smrti budeš litovat. Češ, někdy vlastně by měl venku. Víš to? Počkej. Ten pramen chtěl střídat. Rozluč se. Pramen, máš nůžky. Odhol mu ho, kousek. Tady někde z začátku třeba. Tady takhle, a to máš do konce. Takhle jo? Já tě ho podržím. Ale i to delší mu. Hele, tady. Aj. Co to Nechtěl by. To ti doroste. Jsem zacukal. Víš jenom, že máš takový velký kout. Tak toho jsem se nikdy nechtěl dožít. Takových let, Ondro. Nechtěl bys. A už je to ucpaný. Jak si pramen vlasu? Daj mu to zepředu, to To bude mi nikdo jen. neuvěří. Skalp. Skoro, že jsem pustil. Ale jako, že jsem pustil videa. Poumíš skalp? Co to, jak se cítíš? Moc dobře, ne? Luka, nebudeš mít pěknou čáru uprostřed. takzvanou prdel. Tady YouTube. Vím, o čem to je, vole, tohle. Ale už to se dobře bavili. Kočka to žere. Počkat, ty vlasy žere! Je to bez Jo, nech ho takhle, jo. Vypadáš, Ondro, je sklex, nech si to takhle. Ondro, ty vole. Počkej, já se ho natočím z druhé strany, jak vypadal předtím. Vypadá jak sklex, tak takhle vypadal předtím. moc světla. Takhle vypadá. Takhle musíš A odkopnout. takhle vypadá teď. Konečně Ondro vypadá jak chlap. Ondro. Ale takhle bych mu to nechal, dobrý pankáč, To jo. video bude zítra na Facebooku, jestli se dostanu. Já myslím, že tam bude ještě za 10 minut, teda už. Ty vole, jak má tu pěšiku, ty vole. Já si ten pešík je pak rozdám, ty vole. Hele, nech mu tam tu píču. Tu Krišnu, vole, musí Konečně vypadá vyholet. Ondro jak chlapek. No to teda nevím. A tak Právě vypadáš dneska já bych chemoterapii. to video pojmenoval Smrt princezny Andrejky. Co to je? Ty pláčeš! To bys měl, Ondro. Budeš litovat, tak jsem ti říkal. Ondra Nech to tam aspoň pláče. trochu ty- A nedetail. To tady muset, ne? Co, ne, Krišna, no to máš zprostřed. Ne, na to už si zapomněl. Nepozdě. A nebo mi tam odsásek, tady vzadu. Jak za mladá. To už takhle tady to a tady tohle mu tam ne. No tak to už je To je pozdě. prdele, že to Ondra, budete bez Krišny. Trochu ti na to zapomněl. Ty vole, to nejjednoduše mě vždycky ty vole přijde hodinu stroje, jak se kašle, ty vole. Tady je to sláma, ty vole. A hlasu vypij, jak Ty je vole, na tebe jsme ho nabíjeli 6krát, vole. A ještě nůžkama se to bralo. Máš to bezpečný. Tam nech odsásek, to je stejný jak brácha. Zatím. Takže si ho si od nás nepoznal podle té pěšinky, tak to je jediný štěstí. Ty vole, Ondro. Konečně, jako To jsem se nechtěl že se dožít. toho nedožiju. Pohled kata. Konečně jako muž. Eddie? Ondro. Ale mě to kapku tahal. Máš ty vlasy, no. To vypadalo, jako když Eddie mu mrdlo v kouli. Ale prosím tě. Ďábelský holič splest. Jo. Jaký to je držet všechny. Ale, Tady nahoru. a potom jdeme na Eddieho. Dobré, prav, pojď, Ondro. To je ale pravda. To víš, jo, protože Eddie, jsi na Eddie, stáváš se poslední, Dobré, jsme dobré. nebyl dvakrát. Dobrý pěšinka. A nech mu takhle. Šílený profesor. Jo, no, ty. Ale to ani natáčet nechci, ty vole. Ale ta hudba nám pěkně hraje. To je pro tebe, Ta Ondro. hudba je štýlová.
Ty vole, Ondra. Já se budu Ondry bát, jo, se budu bát pozvat na Prák, jo. To jo, no. Ty už dneska celý večer budeš stát v tom pokoji, a to buď rád, že nejsme svině a nevěženem tě na půdu. Ale teď měl jsem Ondra, že musí to udělá. Ty vole. Ono mu zítra nebude. Je jako bednář. Zítra si nebudeš moc ani škubat vlasy. Možná ty zase mě, vole. To jsem ale můj. Ale on už to tu má, dobře. To píši, Jo, to víš, to. A pak užiju... ty vole, takových vlasů, to je hustý. Že to nevidím. No to nevidí, Ondro, nebo. Ty bych tě typoval na takových 13 let. Takže od dneška mi budeš vykat, ty smrde. Hlavně ti už nikdo nenalejou. No to ne, no. Dopadneš jako já, ty smrde, ty vole. Ani doma možná. Ani doma. Ani nepustí tě. Jo, no. Ale Ondro zatím dotrvá jenom 5,5 minuty, to je docela v pohodě. Ale vypadáš dobře, ty vole. Ne, nevypadá. Vypadal si líp. Ještě před 5 minutama. Já bych brečel. Ondra, podívej se Já na mě. taky. Vypadá, když máš leukémii, Ale dobrý, jo. Tam on tě taky toho jsem odjedím. se bál nejvíc, ty vole. Ale Ondro to dobře dopadne. Nebo to ještě tady na tom krku. Na tom krku to má delší než na hlavě. To jsme pak bez toho, bez násady. To víš, že on má chlupatý krk, jak No, krk musíš takhle zarovnat. To má delší než na hlavě, jo. Tak a kdo půjde na ty koule? Honza? Já nemám chlupatý krk. Já vodu! No to teda ne, ale kdo chce? Já chci. No ale hole, ale jemu. nesvoje. Buda. No. Buda. Pohoda. To by bylo lepší, veď. Mu ty dlouhé. Ještě tady ne, to má takový nějaký... Dobrý, To má Vejra. Ale když už, tak to udělej pořádně. Ty vole, Ondrej, frajer. Let's Jedním z nás. Frajer, jo. A teďka pokláře. Potom Eddieho. A vůbec, prostě všichni. Jo, všichni se volíme. A ne všichni. To jsou za trochu moc. Kole bude legitimní. Poholíme palice. Ondro, nehejbej se, nebo to budeš Ale ne, bo řekl to mě horší. Ne, neboj se. Neboj se, jenom do půlky hlavy. To mě hrozně moc. chtěl na nulku, to má zubatý, ty vole, zarovnej to. Ale mu takhle celou hlavu. Takhle to ne, kule. Pěkně. Nehybej se, Ondro, nehybej se. Nedělej, vole. Ty mu tam víc nezbyde. Dobrý, pěkně. No jasně, tam mu to vejš. Ty vole, Ondra. Takhle jsem se cítil, když se holili mě. No to máš na záda. Sundej si to triko! Někdo jste měl pustit zvolili kopečku. Ale Brandro, to Kopečka. To vypadá Paráda, dobrý. zabijáč. Ukaž Ale Ondro. ještě u těch uší tady, vole. Kotlečky to taky chtěl. Ne, tam dej tam trošku nás ale menší, než jsi měl. Podívej se na mě, Ondro. No tak počkej, ne. Počkej. Já se podívám asi tam, až to bude hotový, Musíš jako holit, až budeš tam k zrcadlu, tak jako za hlavou, jako dobrý. Ne, druhý ještě já. Ale právě. Na to, že měl tolik vlasů. Já si nekážu, že vypadá dobře. Pořád lepší, když si to nechal udělat od jedného do zadku. On nevypadá tak hrozně, jestli někdy kolik. Vypadá jak kocík docela, ty vole. Ten prokout. Ukáž Ondro. Tak, stop. Hotovo. Já jsem ho ještě neviděl. Dobrý. Pojď se podívat. Ježišmarja. Pěkný. To je hnusné levnosti. Ondro, jak se cítíš? Lehčejc, viď? Ukáž Ondro. Počkej. Pokud tady že vlastně nemám, ty vole. No to už někdo vzal zkrátka, no. Ale vypadáš dobře. Dobrý záležu. Neviděl, kde ti končí krk. Ale vypadáš líp, než vypadal. Ukáž. To teda ne. To teda jo.
To si děláš. Pojď se do velkýho, ať to stojí za to. Pojď se podívat. O, já myslím, že si děláte srandu. Já myslím, že ty vyhrál na nestroj. Ale ti vlastně učil. Jo, Ondro, už je pozdě. Ne, já jsem ti to říkal. Ondro, Jen se pojď Ale to by podívat. mohl mít. A jsi fešák jako my. Hezký, co? Ale jako ze zadu to má docela krátký. Ale ne, to je dobrý. Jo, no. Ale že přijdu úplně v pohodě. To. Jo, no, vypadá fakt jako ty vole takový, ten takový a tajný agent. Ale tak někdo neuvěří, že je to Ondrova hlava. To jo, ale vypadá líp Ondro. Vypadá líp jak s dlouhým Bych se nemusel dělat novou občanku, ty vole. Ale říkám vám, podle mě vypadá líp jak s těma dlouhejma. Ondro, vítám tě mezi krátkou lasy. Ale asi budu muset začít nosit čepice. To. Tak a teďka Edy. Začal bych, ne. Ondro, to teď budu nosit asi alkohol. Ale podle mě dobrý, ty vole. Podle mě jak s dlouhejma. Loučím se s tebou mezi dlouhou lasema. A já tě vítám No, ty jdeš taky teďka. mezi námi, co jsme prozřeli. Ale vypadá dobře, ty vole. Vem si ho, vem si ho.